Pražská galerie Portheimka hostí výstavu trojrozměrných šatů z křišťálového skla v životní velikosti. Americká umělkyně a autorka skleněného díla Karen Lamonte se při jejich tvorbě nechala inspirovat technikou českých sklářů. Je to zvláštní technika, je to technika, která proslavila české sklářství, protože byla zdokonalena v 20. století u nás. Zdokonalila se hodně díky působení pana profesora Libenského a jeho spoluautorce a manželce Jaroslavy Brichtové. A tuto techniku, které se říká tavení skla ve formě, tak dneska používá celý sklářský svět. Křehkou krásu, tajemnou průsvětnost matných povrchů i reálně působící bohaté řasení látek, ale umělec na svém počátku tvoří z hlíny. Zjednodušeně řečeno, udělá negativní formu, do té negativní formy vloží skleněné střepy, kusy skla, dá je do pece, speče je dohromady, pak je dlouho chladí a poté, když je to vychlazeno, vyjme se to z pece, odstraní se ta forma, tak se to brousí, leští a dál zušlechťuje až do té podoby těch úžasných skleněných objektů uměleckých. V předsálí výstavy je také několik panelů, které návštěvníkům a především dětem vysvětlují, jak se sklo vyrábí a co všechno z něho lze vytvořit. Samotná výstava pak vedle skleněných šatů z křišťálového nebo šedě kouřového skla a dvou keramických japonských kimon představuje také řadu zrcadel s odrazy lidských tváří. Jednak je tam panel, který ukazuje za pomocí světýlek, jaké suroviny, jak sklo barví. Potom je tam panel s různými výrobky skleněnými, na které si můžou děti a návštěvníci sáhnout. A potom tam jsou také ruce sklářů. Výstava Oděná světlem od americké umělkyně Karen Lamonte v galerii Portheimka potrvá až do 4. listopadu.